A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Karel Janeček. Karel Janeček, pokud by někdo nevěděl, je společníkem společnosti, která se zaobírá algoritmickým obchodováním, jestli to říkám správně, což probíhá na burze, a Karlovi a jeho společnosti se daří, což se projevuje v tom, že Karel kromě jaksi podnikání se věnuje taky občanským aktivitám všeho možného druhu. A je tady bez nás pan Odvárka? Je. Já bych nerad, abyste přišel o tenhle díl. A Karel samozřejmě kromě toho, že podniká, jak už jsem řekl, tak má taky svoje jaksi další aktivity, ať už spolupodílnictví na nějakých projektech uměleckého typu, tak taky nadační fond proti korupci, kde jsme spolu členy správní rady. Lišíme se jenom vkladem, který jsme do toho každý dal. Ale na druhou stranu, Karel, já bych ti tady rád něco ukázal, protože, jo, aby jsi si zase nemyslel, že seš na tom tak dobře, to jak bys si možná mohl myslet, tak já bych ti tady ukázal něco. Schválně se na to podívej. Tak, je to z televize Barrandov a mluví se o tobě, se bude mluvit. Aha. Tak poslouchej pozorně, protože budeš mít co vysvětlovat. Dobře. Co je preferencí sociální demokracie? Já bych ještě s dovolením zareagoval na tu první část, kde jste se bavili o tom trestním oznámení. Tam já se musím ozvat, protože musím souhlasit i s panem premiérem, že a dodat k tomu, že týden se aktivitami pana Janečka, který podával to trestní oznámení, poměrně dlouhodobě zabývala, zabývá, a i důvěryhodnost tohoto pána je z mého pohledu poměrně minimální. Sám tvrdil, má fondy na Mauriciu, nebo kde tvrdil, že odtajní jejich audity, že odtajní jejich účetní závěrky. Mluvil o tom, kolik vydělává, často to měnil. To znamená, to je opravdu velmi nezajímavá věc a to trestní oznámení je z mého pohledu plácnutí do vody a teatrální gesto, aby se o jeho fondu opět mluvilo, nic jiného to neznamená. A to je druhá. No to tak, je vtipné. A kdy to bylo teda? To je jedno. Ale hlavně je, že jsme to neprošvihli. Super. A jinak ten pán to byl úplně nádherný zloje teda, tak bych ho definoval, no. Ne, tak jak je to s těma fondama na Mauriciu, jak no, říkal? Tak to jsou prostě polopravdy a lži. Fakt je, že my máme takzvaný podílový fondy, a ty jsou zaregistrovaný v zahraničí a je pravda, že to je teda na Mauriciu, ale je to z toho, a to hlavně je naprosto normální věc, protože podílový fondy, a to je důležitý teda pro lidi, aby chápali, když investujete peníze a investujete do podílových fondů nebo akciových fondů, tak ty fondy jsou standardně někde registrovány, takže vy si třeba můžete koupit fond banky, třeba ČOPky, a ten bude registrován v Lucembursku nebo kdekoliv jinde. No proč není třeba v Budějovicích registrován? No, bohužel to v Budějovici by to bylo dobrý, ale to tehdy nešlo. To jde až poslední dobou. Existují právě, že mohou být fondy i registrovány v České republice. No tak proč nepřevedeš to z Mauricia sem? No je to jedna z věcí, na kterých se, jako, která se analyzuje. Ono je to technicky velmi komplikované, protože my máme smlouvy s burzama a to není tak jednoduchý prostě vzít to celou tu strukturu a přinést sem. Ale nicméně, abych jasně mohl říci, že to, co my máme, je naprosto standardní, legitimní, ale nejen to, je to naprosto morální, takže všechny tyhle ty žblepty, to je velmi zajímavé, že to byly ty pomluvy, dělali Šachta, bývalý Šachtem Partners, dnes MSB League, což je řekněme, zlojecký spolek stále ještě asi advokátů, když já nechápu, že jim to ještě advokátní komora nezatrhla. No a to byla reakce na to, že jsme jako nadační fond proti korupci vytáhli kauzy dopravního podniku, těli jsme do živého, no a zlojedi začali proti mně útočit, proti nadačnímu fondu útočit a i právě proti RSE. A
vymýšlí si u toho lži a nesmysly. No a pak je další, co říkají, že vlastně to, co ty děláš, že to nemá žádnou hodnotu, říkají. To se taky děje. No a tohle, jako to je něco, co říkají i někteří jiní lidé, než úplně takový ty šmejdi. Je hodně lidí, kteří... Pardon, prostě... Karel si vymyslel sám slovo zlojet, aby nemusel používat žádný vulgární výrazy, ale chvílema se neudrží. No, tak. No. No, tak je šmejt ještě takový slabý, já jsem nechtěl pořád používat stejné slovo, ale existuje jedno takový výstižnější, začíná taky na Z, ale bohužel teda v přímém nebo televizní vystoupení. Myslíš to, co končí RD, jo? No, tak a ještě po druhý písmeno je M. No a to bych se do toho teď nemotal. Takže musím říct, a to je jedna z věcí, která mě trošku mrzí, že i docela netriviální, to znamená i někteří normální, rozumní lidé mají tendenci dělat to, že ničemu prostě nerozumí a soudí to. A to je strašný, to je úplně děsí v naší společnosti, předsudky a takové věci. To znamená, jsou lidé, kteří tvrdí, že to, co my děláme, je neetické a nemorální a přitom vůbec nerozumí. A to je strašný. Tak já to stručně vysvětlím. To, co my děláme jako RS, je, že poskytujeme takzvanou likviditu, umožňujeme burzám, aby obchodovali, děláme takzvaného tvůrce trhu. A to znamená, řeknu to jenom velmi rychle, že drtivou většinu času, téměř pořád, máme takzvanou limitní objednávku, jsme ochotni koupit i prodat. Máme dvě limitní objednávky na nákupy, na prodej. No a to, co děláme, je užitečná věc, je to důležitá věc k tomu, aby ty burzy mohly fungovat. A takovým malým dokladem budiš to, že například londýnská burza nás platí, nám dává měsíční paušály za to, že tam vůbec jsme, že jim poskytujeme likviditu. A my děláme i něco navíc. My pro ně děláme navíc tvůrce trhu i třeba na místech, kde by to pro nás nebylo až tak ziskové, děláme to za to, že nám dávají měsíční podporu. To znamená, jinými slovy, pokud by někdo chtěl tvrdit, že to je něco špatného, tak pak by ale musel říct, že špatně jsou burzy a že vlastně špatně jsou peníze a někteří lidé se toho myslí, budiš. Možná dovedu si představit, že může existovat, fungovat někdy v budoucnu lidská společnost bez peněz a bez čeho. Ale ti, kteří říkají, že to, co my děláme, je nemorálně nebo špatně, tak to by mohli říct pouze za situace, že by byli přesvědčeni o tom, že se musí zrušit peníze. Dobře. A že to existence peněz je nemorální. Pak co mě teda zaujalo a byl z toho docela bengal, to jak Dan Landa s tím Kohoutem řekl, že jsi král. No, tak... Tomu jsem nerozuměl ani já. Jak to vzniklo jako? No tak vzniklo to že tak... Že jsi jeho král nebo co? No něco tak, no. Tak si to myslí, no tak já mu to nevypracím. Počkej, no a vy se jak scházíte a ty mu kraluješ jako nebo co? No jasně, vždycky se musí poklonit a tak. No ne, tak já ho znám, Dano, já jsem byl překvapený, protože já ho znám jako poměrně tuhýho chlapíka. No, jak a najednou přišel s Kohoutem, já jsem ještě čekal, že mu tam usekne hlavu nebo něco. Já jsem teda vůbec netušil, jak to bude probíhat, to musím říct, ale je pravda, že on za mnou, já jsem se s Danielem Landou poprvé viděl v lednu před rokem a půl, rokem a tři čtvrtě, a pak jsme se viděli před rokem na podzim, no a on za mnou přišel s tou myšlenkou, že si to myslí a jako... A že jsi král? Tak a ty si udělal takový díky a nechal to v tom. Je to samozřejmě symbolika, je to symbolika na jeho straně a Daniel Landa se snaží ten... Já věřím tomu, že má dobrý úmysl, je to férový člověk, který se snaží probouzet národní hrdost a takové ty věci, které my říkáme hodnoty a kteří u nás trošku chybí. No a prostě používá k tomu vlastní styl symboliky a prostě bojů a ten je založen na historických věcech. No a pak je další věc s tím taky, jak jsi seš aktivní dlouho a to je ta tvoje, jak jsi usilovná touha po to změně volebního systému. Ano. Ale to jsi měl nějakou první verzi. Tý původní verzi bylo, že dává dva hlasy plus a jeden hlas minus. Já si to nechám od tebe nakreslit. Nejlepší verzi je to tak, že každý volič dává čtyři hlasy. No a teď mě to pojď udělat tady k tabuli, aby jsme si to vyjasnili názorně. Já nevím, jestli to budu mě nakreslit, ale... Tak tady máš šanci to vysvětlit názorně, protože já třeba na to nejsem tak dobrý. Tak tady je K1, K2 až třeba K30. No to je co to K? To K jako kandidát. Kandidát. Tam se to Kraus jako, ne? Takže kandidát. Tak Kraus jedna taky. No. A postupují ti, kteří dostanou dva nejvíc hlasů. A teď, jak funguje největší součet, největší bodů, kolik budou mít nejvíc bodů. A jak funguje standardní, v tomto případě by to byl většinový volební systém.
Ten náš ten poměrný funguje úplně prohnile, to je úplně špatný a většina rozumných lidí se shoduje, se musí změnit. A teď to, to jak to změníme? No, zrušíme ho. No, zrušíme a musíme ale zavést jiný, demokracii bych nerušil ještě. Zavedeme. A, tak standardní systém funguje tak, že každý volič, tady máme třeba V1 až V4 miliony, jo, tak máme tady 4 miliony nebo 6 milionů. To je 6. 6 milionů voličů. No a standardně každý volič zvolí jednoho z nich. A vyhraje ten, kdo bude mít nejvíc hlasů. Počkej, to je ale jasný. Volič má jeden hlas teda nebo... Každý volič má standardně jeden hlas a zvolí jednoho. Ale ano. Teď, co je to zásadní vylepšení a proč to pomůže? A já si troufnu říct, že to zachrání demokracii. Já vím, že to zní šíleně, ale fakt to tak je. A ta možnost je, že každý volič místo jednoho hlasu má 4 hlasy. Například. Dává 4 hlasy. A co se děje? No, děje se to, se že děje? Volič, tak tady třeba... Ale můžeš používat i tohle. Tak? K12, K8 a K20, jo? No. To znamená, že představte si, že jste dobrý, rozumný volič, který je aktivní, sleduje, co se děje. Tady má 30 men. Co udělá ten rozumný volič? Vybere prostě ty 4 nejlepší a tím dá hlas. To znamená, to že... To můžeme ten... takhle na tady takže, vyjádřit. Takže jeden, dva... 3, nejkrásný čísla, 8, 12, 20 a třeba ještě jednička. Ano. Jo, takže volič vybere tyto 4 hlasy. A teď předpokládejme, veme nejprve že, voliče, kteří jsou rozumní, kteří jsou zodpovědní, informovaní, kteří sledují, co se děje. Tak tací voliče vemou svoje 4 hlasy a umístí je tím kvalitním kandidátům. Nejen tomu svým nejlepšímu, ale ještě dalším třem dobrý. To znamená, tady mezi ty kandidáty, řekněme, že to jsou lidé, kteří mají morální hodnoty dobrý, tak tam se tady budou koncentrovat, takhle se budou koncentrovat hlasy těch takzvaně informovaných voličů. No a teď co blbec udělá? A těch třeba nemusí být tolik, ale no. Je nějaký jsou. A teď co udělá blbec? Tak já si ještě půjčím blbec zpátky může nějaký, být tohle. Nějaký tyhle. Teď, hele, jede blbec. Tak, no. A teď jede blbec, no. Není to o inteligenci zdůrazně, ale je to o tom. Jestli ten volič má tu zodpovědnost a dívá se, co se děje. Tady a je blbec. Potřebuje. Tak, ale, dobře, tak tady je blbec. Tak ten jde, uvidí, já jsem chtěl teď jmenovat, ale nebudu před volbami. Ne. Uvidí třeba pána X. A ten mu slíbí to. Co všechno to a okouzlí ho. Tak dá pánovi X dá jeden hlas. Ano, a my víme teda, že pán X třeba není úplně ideální z hlediska hodnota. Ale on mu dá teda jeden hlas, ale finta je v tom, že ty další hlasy, který má, tak mu už nemůže dát. Mu může dát jenom jeden hlas. No a co udělá s těma dostatníma? Tak má dvě možnosti. Buď to je vůbec nepoužije, protože prostě je nejlepší jenom pán X a koho ještě by měl to volit. Vyhodí. To, a vyhodí to. A nebo to prostě nějak něco s tím udělá, dá to třeba sem, pak dá jeden, třeba jeden dá dokonce tomu dobrýmu náhodou, jo, náhodou. A jeden dá třeba ještě tady chybí K5. Jo? Ale to důležité je, že ten, kdo ten, ty jsi říkal hloupej, no, ale není to hloupost, já je to opravdu vůbec. Ignorant. Jo. Takže ten ignorant efektivně využije jeden hlas a ty ostatní nějak se buď to náhodně rozhodí, nebo je nevyužije, nebo s nima se něco stane. Něco ne tak no, škodlivýho. A co je klíčový, že ten, kdo ví, co dělá, tak jeho síla jsou 4. 4 hlasy využije dobře a ten, kdo neví, co dělá, tak využije efektivně jeden, možná 1,5 nebo 2 hlasy. A teď pozor, teď moje otázka, jo? No. Máš kandidáty, ty jsi říkal, že je dobrá 8, 1, to a teď já ti řeknu, to jsou kreténi, dobrá je jen tadyhle ten. No tak, teďko přijde ten chytrej volič, jak to říkáš, a řekne, tyhle jsou hrozný, tak mu dám jeden, tomuhle radši ne, tomuhle radši ne, tomuhle radši ne, tomuhle radši ne. Přijde blbec, dá to tomuhle a druhý blbec řekne taky tomuhle. Třetí blbec řekne, tenhle je výborný. Jo. Čtvrtý blbec řekne, ten je náš. Pátý blbec super. Řekne, jedinej, komu rozumím. Šestý blbec řekne, tak konečně už někdo. No a takhle, a no, bude tak... tohle. No tak jako to mohu říci, že jsme, a nevím, jestli můžu použít ostrý slovo, asi můžu ne. Můžeš, že tam vyndáme. P hvězdička. No tak na mě to bylo. Myslíš si, že by to bylo realizovatelné kdy?
Já do dvou let po volbách, do dvou let. Do dvou let. No, to prostě diskuze co nejvíc kolem toho. Bude potřeba, ale je klíčový, aby prostě bylo co nejvíc aktivních lidí a zodpovědných lidí v naší zemi, kteří trochu sledují, co se děje a jsou ochotní se za něco postavit. A úplně nejlépe, když to jsou ochotní třeba vysvětlit dalším, jo, protože je to o té společnosti. Třeba mě potřeba tohle vysvětlovat hodně. Ta, já vím, jako to já ti potom vysvětlím, jo, tak si na to rezervuju. Tak to probereme potom. Karel Janeček!